Pojď, Kamile, pusíš jí v čele. Jak to furt vede, ne? Tak to nevadí. To mi dají. To máš už nějak dlouho, ne? To se pěkně blbě pije, tyhle tlustý jak prase. Další už tady. Za celku vidět, jo. Celkově jako z družstva. Mm. Pěkný, jo. A v tom družstvu byl ještě někdo s tebou tady jako od Liberce, nebo ne? Nikdo, jenom ty. A kdo byl tak po nás, jako po Čechách dobrý, tak? Bělorusky, jo. A Polky hodně překvapily. Polky. Byly taky dobrý. Jo. A Rusky se tentokrát neškrtily. Tak to je dobře. To je dobře. Tak takhle. A kolik tam bylo zemí? Nevíš, sedm. Sedm. Asi taky. Byla zajímavá, že tam byla ta Jižní Korea. Tak běželi jenom štafetu a byl z toho tak vyukaný, že ten kluk, co hasil, dostal epileptický záchvat. Ježišmarj. Já můžu znát, to nemůžu dělat to už to. I ty Chorvatky v tomhle vlastně jsou jako zběhlí. Ty tam prej přijeli a všechny ty disciplíny je učili na trénink. No, tak to je. Tak poslouchám, jako. Bez problémů. Možná i k tomu stavu. Za rok bude kde mistrovství? Chorvatsku. A tam zase musíš nějak automaticky. Já jo, ty už ne. Tak jdeme, ne, hop. Pojďte, jdeme. Pojď. Jo, budu mi neupadla ještě. Pojď, jdeme, jdeme. Tak jdeme, neboj se. Pojďte, když tam je hodně mi pořádně do Ještě jednou, Petře, díky moc. Děkujeme moc. Mějte se.